Přímo v rozpočtu lze měnit veškeré stávající přirážky přednastavené v hlavním okně programu a tvořit přirážky nové. Do nastavení přirážek konkrétního ceníku prací v rozpočtu se dostaneme výběrem příslušného ceníku. Na jeho větvičce včlenění vybereme z kontextového menu volbu přirážky ceníku prací. V následně zobrazeném okně je na záložce přirážky aktuální seznam přirážek vybraného ceníku. V titulku okna je název ceníku, jehož číselník je aktuálně zobrazen. Výpočet rozpočtu se bude provádět pouze s těmi přirážkami, u kterých je to jejich zaškrtnutím před názvem přirážky v tabulce řečeno. Pod tabulkou s přirážkami je detail aktuální přirážky, kde lze veškeré její údaje měnit. V detailu přirážky je její název. Do názvu lze vložit řídící znak dvojitý křížek, který je v textu názvu nahrazen aktuální hodnotou přirážky. Dále výše přirážky v procentech a sazba DPH přirážky. Ta se může přímo určit hodnotou z číselníku DPH a pak je celá tato přirážka počítána v zadané sazbě DPH. Neurčíme-li výši DPH přirážky, kopíruje přirážka DPH položek, ze kterých je přirážka počítána. To znamená, že u položek se základní sazbou DPH je i tato přirážka v základní sazbě DPH a u položek se sníženou sazbou je ve snížené sazbě DPH i tato přirážka. Volba zařazení přirážky řeší, kde bude přirážka vyčíslena. Může to být v rekapitulaci rozpočtu v kapitole Upravené rozpočtové náklady nebo v kapitole Vedlejší rozpočtové náklady. Při volbě za sestavou položek bude přirážka vyčíslena za sestavou montážních položek tohoto ceníku. Volba rozpustit přirážku do položek zajistí navýšení jednotkové ceny montáží o tuto přirážku, takže přirážka nebude nikde uvedena, ale bude součástí ceny montážních položek. Dále je zde zaškrtávací rámeček, přirážku aplikovat i na navázaný materiál, který určuje, zda se má přirážka počítat i z navázaného materiálu. Navázaným materiálem k montážní položce je ten, který je s ní přenášen současně do rozpočtu nebo který byl dodatečně na montážní položku v rozpočtu navázán. Tuto volbu lze zaškrtnout pouze v případě vyčíslení přirážky v kapitole URN nebo VRN rekapitulace. Nelze ji aplikovat na rozpuštění přirážky do položek a za sestavou položek. Zaškrtávací volba použít přirážku při výpočtu rekapitulace ve spodní části detailu určuje, zda se příslušná přirážka použije při výpočtu rozpočtu. Tato volba duplikuje zaškrtávací rámeček v tabulce v horní části okna. Pod tabulkou je tlačítko Nová položka, které umožní založit novou přirážku, a tlačítko Odstranit, které provede na dotaz smazání aktuálně označených přirážek daného číselníku. Obě možnosti jsou k dispozici i v kontextovém menu na tabulce. Tlačítkem OK potvrdíme provedené změny.